Já vás tady všechny moc vítám. Přeju krásný středeční, že jo, je dneska středa, středeční dopoledne. A nebudu ten úvod moc zdržovat, protože všichni máme strašně málo času. Nebojte se toho, že máme vysílání nastavený na 1,5 hodiny. Mám to z preventivních důvodů, protože kdyby jsme měli nastavených 30 minut a nestačili jsme všechno říct, a tak nás to prostě vypne a nic s tím nenaděláme. Takže proč jsme se dneska sešli? Příští týden nás čeká taková offer akce, jmenuje se to Golden Days, což jsou takové letní slevy, kde je zařazeno několik málo produktů se slevou 20%. A pro plno lidí jsou to prostě jenom další produkty, další tubičky, další technologie a vůbec neví, co za poklady se v tom ukrývá. A já se musím přiznat, že tentokrát je tam i plno produktů, který ani já neznám. Takže tyhle živý vysílání jsou pro mě moc příjemný, protože já ze své podstaty, když něco vysílám nebo někde mám něco prezentovat, tak den předem se kousnu a prostě začnu si zjišťovat daleko víc informací. Takže jsem byla velmi překvapená, co nádherného v té nabídce tentokrát je a už mám taky v plánu, že si leccos objednám. A bude to offer akce z toho důvodu, že bude to jenom 2 dny. 15., 16., 17. začíná to v 10 hodin ráno 15. a končí to půlnocí, ale nepočítejte s tím nebo nespolehejte na to, že si to objednáte na poslední chvíli, protože u plno produktů se stává, že jsou prostě během chvilinky vyprodaný, jak je to takováhle rychlá akce. Takže pustíme se do toho, ať to víme, co všechno tam je. Bude tam jedna technologie, to možná někdo zná, možná nezná. Je to taková magic technologie, která stojí za zmínku, protože dělá neskutečný zázraky a i někdy člověk, když to slyší, tak tomu nemůže uvěřit, takže nejlepší je, když to vyzkouší a potom úplně žasne, že opravdu ty zázraky se dějí během pár minut. Takže kdo vás dneska bude provázet? Jsem to já, Sofie, která je tady z pozice Duly, masérky, zároveň jsem milovnice produktů Nuskin a všech těch technologií, takže to je něco, co nás tady všechny spojuje, který vás budeme provázet. Potom tady vítám Teresku, která je pohybová specialistka a majitelka fitness centra, takže ta zná zase to tělo trošku z jiného úhlu pohledu než já a vyjádří se potom k tomu, jak ona vidí třeba tuhle technologii v souvislosti s její prací a jak to využívá ve své praxi. No a potom tu máme, zdravím Teresko, ať se nám taky ukáže. Taky zdravím, ahoj. Ahoj. Tak a potom tady vítám úplně toho nejdůležitějšího člověka dneska, je to Veronika, jenom nám zamávej, ať si vidět do éteru. A proč je nejdůležitější? Protože je to žena, která má nejdelší a největší zkušenosti s produktama společnosti Nuskin. A to jak jako samospotřebitel, tak i u svých klientů. A zároveň má obrovský dar řeči, kdy dokáže z těch všech informací vytáhnout a vypíchnout vždycky to hlavní, to důležitý, bez té omáčky, která je nepodstatná. A já ty její povídání, příspěvky, storička vždycky moc ráda sleduju, protože i pro mě jsou takový edukativní a plno věcí mě prostě vysvětlují, objasňují. Takže Veru, já se na tebe moc těším a jestli můžu, já ti předám slovo a sem tam ti třeba do toho můžeme skočit, jestli chceš. Kdyby třeba včera, jak jsem nastudovala ty věci, tak třeba tam bude něco, co ty nevíš, tak třeba můžu něco malinko k tomu dodat, ale myslím, že to hlavní bude dneska na tobě. Tak jestli tě můžu poprosit. A moc vás tady všechny vítám a jdeme na to. Já vás taky všechny moc zdravím live i potom případně ze záznamu. Je to krásná akce, která nás čeká. Já se vždycky na ty letní slevy moc těším. A pojďme přímo do toho. Sofie už to krásně nakousla. A já teď na začátku profrčím, zmíním se trochu o Velspa, což je takový pro mě úplně srdeční záležitost. Podle mě nejlepší produkt z té celé nabídky. Ale vrátíme se k němu potom ještě víc v detailu následně. Ale projedu teď ty jednotlivé produkty a pak si prostě povíme víc o tohletom miláčkovi, protože to u nás doma používáme asi úplně nejvíc těch všech technologií. Velspa je první holistická technologie na světě. Holistická znamená celostní.
Co to znamená? Že když ji zapnete úplně jednoduše on-off, tak začne dělat současně několik věcí najednou. A sice je perfektní na estetiku vaší kůže od krku dolů. To znamená, pokud řešíte někde povislou kůži, typicky plandající ruce nebo vnitřní stranu stehen, bříška po porodu, prsa, zároveň nějaké jizvy, a to už může být zase po císařském řezu, anebo i třeba po nějaké větší operaci, výměně kolene, kyčle, cokoliv na těle, kdo má, to znamená nejenom ženy, ale i muži. Pokud řešíte popáleniny, žilky, strie, prostě cokoliv estetického od krku dolů, tahle technologie nádherně umí zaktivovat podkoží a pomoct s tím, aby to zase začalo vypadat krásně ta kůže a vrátili jsme se po pár let v čase zpátky. Opravdu máme i spoustu krásných výsledků od klientů, kdy s tím byli třeba po 3 týdnech, kdy používali Velspa u lékaře na kontrole s jizvou a ten jim řekl, už ani nechoďte, to hojení je neuvěřitelný, co s tím děláte, to jsem v životě neviděl. Urychlí to prostě regeneraci vašeho podkoží a esteticky vylepší. Současně ale, tak jak jsem zmínila, že to urychlí regeneraci, tak to urychluje i regeneraci svalů, a to sice před sportem i po sportu. To znamená, pokud třeba chcete opravdu si hezky zaběhat, podat nějaký dobrý sportovní výkon, vylízt as na sněžku třeba nahoru, tak krásně vám Velspa svaly připraví před tím sportovním výkonem, protože je nádherně prokrví, okysličí, dovede tam ty živiny, pomůže rozproudit ten kapilární systém a zároveň je perfektní použít i po výkonu, po sportu, to znamená, ať už je to zase uběhnete maraton, nebo slezete z kopce dolů, nebo si půjdete zahrát volejbal, já jsem se před chvilkou vrátila z běhání, prostě cokoliv člověk aktivně dělá, tak si umí tím zkrátit regeneraci třeba o 1-2 dny v čase, aby se zpátky mohl vrátit a nebolely ty svaly, protože pomůže rychlejš vstřebat kyselinu mléčnou. Zároveň rozproudí lymfatický a cévní systém, to znamená, lymfa je náš největší detoxikační systém v těle, zároveň nemá vlastní pumpu, takže pokud se nehýbeme dostatečně, tak stagnuje a ty toxiny nám zůstávají v těle. A nemusím dál vyprávět, co to pro to tělo znamená. Cévní systém je taky bez diskuzí. A jako takový bonus, tohle všechno vede k tomu, že se sníží množství kortizolu neboli stresového hormonu v těle a zvýší se množství endorfinu. A to jsou hormony štěstí. To znamená, že se potom vlastně po užití cítíte jako po meditaci. To znamená, opravdu to zasáhne jak tu krásu, tak zdraví, tak ten psychický duševní stav a je to skvělá technologie. Funguje na bázi pulzních mikroproudů. Jenom v těch ergonomicky vytvarovaných tady uzlech na té hlavici je 52 čipů, které 80krát za sekundu měří hydrataci a hloubku podkoží a dávkují ty proudy tak, abyste jich dostali tak akorát. Mění se polarizace, která zapracovává do těla potom související gely a séra. Možná o tom můžou potom holky pozdílet, jaký máte zkušenosti, na co používat gel, na co sérum, nebo se k tomu ještě vrátím já. Prostě za mě je to takový pomocník do rodiny, který ho může použít. Jak žena na to, aby měla krásný bříško, tak muž, pokud je sportovec, užívám i na mýho 7letého syna, který má růstové bolesti kostí teďka, takže mu to nádherně zlepšuje to, aby se cítil dobře, nebo i chlapici, co chodí na trénink, na fotbal a tak. Takže perfektní technologie, která je neuvěřitelně širokospektrální. Ale pak se k ní ještě teda vrátíme víc do hloubky. Já bych o ní tady totiž, já už se zase dostávám do svého laufu a mohla bych tady mluvit ještě hodiny a hodiny. A musím se zastavit. Já jsem to nechtěla kvůli tobě takhle nadlouho. Jo. Náhodou si to zapomněla. Přesně, ne, já se tak nějak snažím kontrolovat. Ale vrátíme se k ní, protože opravdu je unikátní. Určitě se na ní podívejte a stojí moc za to, je to neuvěřitelný a teď díky té slevě ušetříte víc než 2000 korun, což je taky spousta peněz, takže moc doporučuju, ale říkám, vrátíme se. Ale máme tady další úžasné produkty. Tohle je produkt, který si myslím, že by mohl vyzkoušet taky úplně každý. To je gel krém, je z řady Nutricentials, což je taková speciální řada, která je založená na bioadaptivních rostlinách, což jsou rostliny, které žijou v nějakých extrémních podmínkách, třeba na Sahaře, kde se střídá extrémní horko a zima, vlhko a sucho. A tahle ta schopnost přizpůsobení je přenešená do těch produktů. To znamená, že oni se nádherně přizpůsobí jak vaší pleti, tak i prostředí. A nemusíte tím pádem řešit, jaký ty pleti máte, prostě se to přizpůsobí. A tenhle krémík má takovou larvi, to bude dobře vidět, gelovitou konzistenci. Nádherně voní, úplně, já nevím, po okurkách, něčem takovým. A když si ho namažete, tak on prostě opravdu je to gelík, takže tu pleť neudělá bílou, nezmastí, ale nádherně ji hydratuje. My tomu říkáme hydratace lopatou,
Prostě můžete to používat i jako vrstvu třeba pod nějaký váš teďka krém opalovací, který často vysušují. Nebo pokud se jenom cítíte, že teďka v létě sluníčko, slaná voda dávají ty pleti zabrat. Současně jsou tam protizánětlivé složky, takže je to super pro mladý teenagery, třeba co řeší akné. Moje děti používají. Pak takový krém, který jako má v popisu práce hydratovat, hydratovat, hydratovat a to od určitého věku řešíme úplně všichni. Miluju. Přejdu ke zdraví vnitřnímu. Že je to gelík, který vlastně používá se pro tu aknózní pleť, pro ty mladý, protože nezanáší vůbec pory a ještě redukuje tvorbu toho kožního mazu, takže i tam to dělá jakoby velikou práci právě s touhletou problematickou pletí a za mě taky je to úplně topka a oni v podstatě všechny ty produkty, které teď byly vybraný, tak buď jsou na podporu energie, ať už z vnějšku nebo z vnitřku a nebo na hydrataci. A to už Veronika bude říkat, jsou tam produkty na pleť, na tělo, na vlasy, prostě hydratace, hydratace, hydratace. Takže šup, hoď tam další. Přesně. A skočím k tomu tělu, protože já prostě si opravdu myslím, že krása začíná zevnitř a je moc, moc důležitý na to tělo nezapomínat, nesnažit se ho dělat krásně jenom na povrchu, ale prostě rozzářit ho, uzdravit ho zevnitř. A tenhle produkt je velmi nadčasový, ten už je na trhu pár let, ale předběhl dobu. Je to na prodloužení mládí, na longevity, na prostě biohacking, to se dneska skloňuje ve spousty pádech. A o co jde? Tenhle produkt vlastně umí identifikovat v těle takzvané svazky genů mládí, takzvané use gen clusters, což jsou geny, které jsou zodpovědné za to, aby to naše tělo se vyjadřovalo mladým způsobem. Zjednodušeně řečeno, cílí na naši únavu a vitalitu, to je ta denní složka, která vlastně aktivuje mitochondriální činnost buněk a cílí na to, aby jsme se prostě cítili vitální, měli spoustu energie, nebyli utahaný hned po ránu, když se zbudíme. Současně to podporuje i sexuální energii, prostě duševní zdraví. Je to takový prostě života budič. Obsahuje v sobě výtažky z houby Cordyceps sinensis, což je prostě houba Cordyceps, výborný přirozený antibiotikum, antivirotikum, antimykotikum, nádherně tělo nabuzuje. Zároveň je tam vitamin z ženšenu, z kořené ženšenu, což taky všichni víme, to je takový jako produkt věčního mládí. A je tam výtažek z granátového jabka. A to všechno dělá to, že to prostě probouzí tu vitalitu, ale až jako uvnitř. Jo? My jsme si všichni hrozně navykli používat takový ty stimulanty, kafe, různý energetický nápoje, nabuzovat se uměle, vlastně tomu tělu dát uměle energii, ale ta energie potom zase jde velmi rychle dolů a člověk se zase za chvilku cítí unavený, protože nejde furt jenom letět nahoru, prostě vždycky to pak spadne. Zároveň na spoustu lidí už ani kafe nefunguje. Tohle vám dodá energii takovou tu opravdovou, tu hlubokou, tu vnitřní. Moc doporučuji, vyzkoušejte, vydržte u toho 2, 3, 4 měsíce a vnímejte, co se s vámi bude dít. Máme na to i nádherný výzkumy, kdy fyzická energie po 3 měsících stoupla o 18%, duševní o 11%, zlepšilo se celkový pocit mládí, sexuální svěžesti a tak dále. Takže fakt výborný produkt. Denní složka. A ta noční, ta zase cílí na to, aby se nám buňky detoxikovaly úplně zevnitř, v jádrech, aby jsme vyčistili. My jsme zase zvyklí detoxikovat ledviny, játra, že jo, takový ty orgány, ty velký úseky, ale je potřeba se podívat až do té buňky úplně dovnitř. A tady zase je výtažek z čeho tam je výtaž? Z hroznavých jadérek, z červeného pomeranče a z brokolic ze semínek. Prostě jde to do toho, aby se nám detoxikovala buňka, detoxikovaly játra, tím pádem budete lepší spát, budete se ráno cítit odpočatý a ta energie prostě se má kde tvořit, protože máme tu hlavní výrobnu, ty játra čistý. Chceš tomu něco říct, Sofie, ses tak nadechovala? Jenom mě zaujalo, já jsem teď taky poslouchala nějaký moje kolegyně a zaujalo mě, že to zpomaluje šedivění vlasů, že v podstatě jsou daleko starší kolegyně než já a prej nemají šedivý vlasy, tak na to jsem zvědavá. A že to podporuje vlastně funkci štítné žlázy. A celkově, jak jsi mluvila o té energii, tak je to o tom, že vlastně najednou se začnete ty svý energie sami lekat, protože ji ucítíte. Najednou prostě jsou okamžiky ve dne, kdy si říkáte, ježišmarja, co to je? Já jsem úplně nabuzená, takže fakt to stojí za vyzkoušení, tenhle produkt. Jo, a nebo to potom vysadit. Já už jsem si na to jako i zvykla, na ten nový stav. A pak jsem ale na druhou vysadila zase kvůli jinému produktu TRV, kde jsem chtěla mít ten izolovaný výsledek. A pak jsem ho znovu začala brát a
úplně jsem fakt cítila, jak je to jiný, jak člověk si jako na lepší rád zvykne, že už je to zase nový normál takovej, ale pak najednou to chybí. Takže fakt zkuste, je to výjimečný produkt, který opravdu absolutně sedí dneska i do toho trendu, co vidíme kolem sebe, prodloužit si ten zdravý život. Ono se nám prodlužuje do žití, ale není umění prostě být tady do 90 let, ale z toho poslední 20 let LDNce s Alzheimerem a s Parkinsonem prostě buďme zdraví na té vnitřní úrovni co nejdýl sami o sobě. Tak, pak tady mám vlásky. Vemem to, ať to zacílíme různě. Maska na vlasy. Ona má dneska už trošičku jiný obal, já ještě dojíždím to starý balení, dneska je v tubě. To je geniální věc na to, aby se nám znova uzavřely. Ty tady máš v tubičce, taky ukaž, tak. To my tomu říkáme kutikolový lepidlo, protože vlas funguje tak, že se otvírá jako šiška, když ho umyjete. On se prostě rozevře, je přístupný, začne se čistit zevnitř. A je potřeba ho zase potom hezky po tom umytí uzavřít, aby nebyl lámavej, třepivej, aby se neolamovaly kolečky, nedehydratoval se, nevypadal tak jako rozčepejřeně. A k tomu právě perfektně slouží tahle maska, která umí tu šištičku pomyslně, ten vlas zase zpátky hezky uhladit, uzavřít. Ty vlasy působí, že mají větší objem, jsou hebký, krásně, mnohem líp se s nima dá tvarovat, lepší je teďka ochráníte proti sluníčku, chloru, soli, ať už se budete koupat kdekoliv. Já ukážu, jak vypadá ten vlas. Takhle v podstatě vypadá náš vlas a takhle se potom rozštěpí, když ho máme třeba umytej, tak se úplně otevře jako ta šištička, jak o tom mluvila Veronika. Tak, no. Můžete používat buď jako kondicionér, používám já po každém mytí, nebo si udělat prostě i párkrát za měsíc třeba intenzivnější masku, že si to tam ten kondicionér nebo tu masku nanesete, necháte 20 minut působit pro takovou větší revitalizaci. Máme na to i nádherný webinář o naší kolegyně na vlasovou péči, takže koho by vás zajímalo podívat se víc vlastně na to téma vlasu, jak se o ně starat už i o tu vlasovou pokožku, ale pak i o ty vyrostlé vlasy. Napište Sofii, rádi vám pošleme link. Skvělá věc, taky vyzkoušejte, mám klientky, které prostě jsou na té masce závislí a objednávají si ji v mnoha kusech, aby jim vždycky na dlouho vydržela. Vrátíme se k obliči. Já jsem včera koukala ještě na tu právě přednášku, na ten webinář tricholožky, co to dělá. Tak ono to v podstatě, jak jste tam viděli ten roztřepený vlas, tak ono ho to hezky zahladí a v podstatě ten vlas obalí. Takže i ty lidi, kteří mají prostě slabý vlásky, tak najednou jim ten vlas to rozšíří, prodlouží částečně. Takže oni mají, je to tady pořád zhasíná, oni najednou mají velikánský objem. A zároveň, co tam ještě zaznělo zajímavého, že je to i pro muže na fousy, aby měli i krásně prostě vyhlazený, zacelený fousy, protože když nám ta šištička zůstane otevřená, tak to jsou právě takový ty střapatý vlasy, ty koničky, prostě od holiče jdeme s těma krásnýma vlasama. A tady v té masce tak jsou věci, které jsou takové jakoby výtažky z ricinového oleje, který dělají tu složku té výplně a je to taková alternativa různých těch ropných produktů, které můžou být v nějakých jiných produktech. A zároveň, co mě tam ještě zaujalo, takže je to použitelné v podstatě na zlepšení, zvětšení objemu a kvality úplně všech jakoby vlasů, chlupů, když to řeknu na těle. Takže ta tricholožka říkala, že v podstatě se s tím dá takhle natírat i řasy. Že to krásně zvětší objem řas a normálně prstem si to natíráte jako třeba řasenkou. Takže to jsem včera vytáhla ještě z toho webináře za krásný. Jo, to jsem přesně tak, máš pravdu, taky jsem chtěla zmínit, výborný, ano, přesně tak, jako i multifunkční produkt a s tím ricinovým olejem jenom nebojte se, ty vlasy to nijak nezatíží, často lidi na ricinový olej reagují, ale tady jsou opravdu jenom výtažky, je tam taková speciální složka a je to prostě perfektní maska, je tam pantenol, kokosový olej, jo, je tam věcí ještě. Tak. Super, půjdeme zase zpátky k obličeji pro milovníky krásné pleti. Máme tady sérum, jmenuje se Celtrex Always Right a je to speciální zase taková vychytávka. Obsahuje složku Hydraflex, která vlastně umí nějakým způsobem reagovat na to, v jakém prostředí se zrovna pohybujete, jestli tam je sucho nebo vlhko, jaký tam prostě je klima a umí, pokud to ovzduší je vysušený, jakoby z něj extrahovat hydrataci a tu vám natahovat do vaší pleti. To znamená vám jako reguluje úroveň hydratace vaší pleti podle toho, v jakém prostředí se nacházíte.
Skvělá věc, to znamená, že vlastně pracuje s tím, kde vy jste, a když byste tu pleť měli jakoby přehydratovanou, tak naopak tu hydrataci odvádí, naopak, když začíná vysychat, tak ji zase tou hydratací zazásobí. Skvělá věc, teďka speciálně zase na léto, když prostě se nám to sluníčko občas ukazuje, občas zalejzá, výborný, vyzkoušejte, není potřeba zapracovat technologií Boost, kdo ji ještě nemáte, můžete prostě natírat jenom samo o sobě. Ty nám tam děláš nějaký ohňostroje, víc světelný. Mě to tady pořád bliká na mě, takže já se pořád musím rozsvětovat. Já teda ještě... Já nevím, jestli jedeš nějakou morzeovku na mě, dáváš mi světelný signály. Ne, já tady nevím, takže já teď budu chvilku ve tmě, se takhle natočím. Ty můžu ještě k tomu dodat něco, tak v podstatě ten HydraFlex je nějaká technologie, že technologie nemusí být jenom takovýhle přístrojky, ale jsou to nějaké i jakoby procesy, postupy, jak to pracuje. A právě ten HydraFlex má hydrofilní a lipofilní složku, kdy ta hydrofilní udržuje prostě v té pleti tu hydrataci a ta lipofilní, to je v podstatě takový jakoby lipidový obal, která tam dá tu ochranu. Možná, když jste teď sledovali nějaké moje příspěvky, tak jsem tam hodně řešila, co dělá v dnešní době obyčejná voda, když někdo má pocit, že si bude smývat všechno, odličovat se jenom vodou, tak ta voda v podstatě tu hydrataci dá jenom na chvilku a když se odpaří, tak nám ještě tu naší hydrataci veme, protože v dnešní době už máme zásaditou vodu 7,5 proti pH kůže, což je 5,5 a dřív ty lidi se omývali studánkovou vodou nebo dešťovou vodou, která měla hodně podobný pH jako naše kůže a působila úplně jinak, proto těm lidem stačilo se umývat jenom vodou. A zároveň v těch příspěvkách teď i řeším používání, prostě máme trend všechno přírodní, ale ne vždycky máme ty správné informace, takže třeba na obličej úplně samostatný přírodní olejčky nepatří, protože ty tam mají právě ty lipidy, to mastný, který jakoby sice dáme na pleť, ale my ji máme hodně všichni dehydrovanou a tím uzamkneme vlastně v té pleti tu suchost a nemůže se nám tam nic dostat. Takže tato složka HydraFlex je, jak říkala Verča, prostě tak chytrá, že nám krásně reguluje tu hydrataci, aby tam jí bylo dostatek, aby to bylo přikrytý, když už je tam dostatek té hydratace, aby se nám v podstatě neodpařovala. Takže zase je to něco, co prostě někdo dokonalejší než mi vymyslel a my to jenom tak můžeme přijmout a říkat, wow, to je super, že takový lidi existují. A zase ten přípravek, který si teď zmiňovala na ten obličej, tak zase základem jsou ty bioadaptivní rostlinky, které byly i u toho hydratačního krému, jestli si pamatujete, takže znovu nemusíte řešit, jestli máte mastnou pleť, suchou, prostě díky těm bylinkám, tak se to přizpůsobí zase vaší pleti a tuhle adaptabilitu, to učí i tu pleť, aby nereagovala tak jakoby přehnaně na různý výkyvy prostředí a prostě měli jsme tu pleť krásně hydratovanou a to teď v létě chceme, protože sluníčko na nás působí, vysušuje nás to, furt se koupeme někde ve vodě a jak jsem říkala, ta voda nás taky vysušuje, i přesto, že nám to může mnohdy přijít divný, že prostě nás může voda vysušit. Tak, domluvím a můžeme pokračovat. Krásně, to všechno ještě doplnila. Tak a jdeme do finále, pak se vrátíme k tomu Wellspa ještě, ale jdeme do finále s posledním produktem, ten se jmenuje Baobab Body Butter. Taky absolutně můj miláček, já už mám tady dost takový vytlačený, jsem ho nafoukla, aby to aspoň hezky vypadalo. Je to krém, který je z řady Epoch. Tak jak jsme tady mluvili o té řadě Nutricentials, tak ta je unikátní tou přizpůsobivostí. Tahle řada Epoch, tu hodně si dobře zapamatujte, ta je založená na znalostech přírodních národů. To je taky úplně fenomenální záležitost. Máme kolegu, Paula Coxe, který strávil život tím, že objíždí vlastně přírodní národy po celém světě a zkoumá, jaký oni používají takový ty přírodní znalosti k tomu, aby se o sebe starali, aby byli zdraví, když se jim někde něco ublížejí, škrábnou, čím to namazat, aby se to rychle zahojilo. A vlastně tyhle ty znalosti on vkládá do těch produktů řady Epoch od Nuskin. Tenhle ten konkrétní produkt je takový jako hydratační krém na tělo, který obsahuje bambucké máslo, výtažek z baobabu, další složky pantenol,
Co to dělá? I nádherně to uklidňuje pleť, třeba teďka po opálení v létě. Nebo pokud máte nějaká suchá místa, lokty, kolena, nádherně to hydratuje. Pokud třeba vaše děti mají i třeba miminka, já jsem tím mazala svého syna už úplně od miminkovského věku, mají takovou tu dětskou vyrážku na obličeji. Krásně se tím dají mazat taky, nádherně to sklidňuje, urychluje tu hojivost. Jako krém na ruce, prostě cokoliv, kde potřebujete promastit, tak opravdu moc doporučuji, protože nádherně voní, má moc příjemnou texturu a jak obsahuje právě ty výtažky a ty znalosti těch přírodních národů, tak je úžasně komplexní. A současně je v recyklovatelné tubě a výtěžek, nějaká část toho výtěžku z prodeje těchto produktů jde právě na podporu zase zpátky těm přírodním národům. Takže kdo má i srdíčko na správném místě, tak je to prostě nádherná podpora toho, že nejenom si od té přírody bereme, ale dáváme i zpátky. Tak já bych ještě ukázala, že teď je to v jiném balení, Verčo má Jo, vidíš. starší, takže teď je to v takovýmhle krásným fialovým. A ještě bych zmínila, že je to i pro atopiky. Používají to ženy jako prevenci strý, když jsou těhotný, nebo když už strie mají, tak po porodu vlastně si tím zacelujou, se zregenerovávají tu pokožku a dokonce má i repelentní účinky, ten krém. A co tam je? Jsou tam výtažky z baobabu, makadamiový olej, bambucké máslo, glycerín, takže je to taková směs prostě podle receptury přírodních národů. Takže když někdo hodně jakoby chce něco zkusit přírodního a má trošičku nedůvěru v ty další produkty Nuskinu, tak zkuste aspoň tohle a uvidíte. Třeba vás to nadchne stejně jako nás. Super. Tak to jsme proprčeli letem světem všechno, co je té letní slevy. Já jsem si na vás tady dneska vzala i letní šatičky, aby jsme tady evokovali to léto. A já bych teďka možná dala slovo Teresce. Teresko, máš zkušenost s jakýmkoliv z těch produktů, o kterých jsme teď mluvili? Možná klidně pár slov. A nebo potom budu moc ráda, když navážeš na to, jakou máš zkušenost z Wellspa, na co ho používáš, protože ty jsi pohybová specialistka. Chodí ti tam do ordinace spousta lidí s pohybovými potížema, i ty sama doma vím, že využíváš, takže pozdílej s náma, prosím tě, cokoliv tě k tomu napadne, budeme moc rádi. No ráda budu sdílet, určitě. Tak já používám Wellspa hrozně ráda. Začala jsem samozřejmě na sobě a jelikož mě díky tomu, že cvičím, úplně netrápí pohybový aparát, tak jsem spíš jako řešila estetiku kůže. Jo? Po porodu vytáhanou kůži na bříšku. A samozřejmě jsem začala testovat i na členech rodiny. No a co mě úplně nadchlo, je tak moje malá dcera, jak si ty i zmiňovala, že trpíte takovýma těma růstovýma bolestma, tak moje malá dcera prostě jednou za čas jí to chytne a hrozně jí bolí nožičky, holeně. A já jsem, ještě než jsme měli Wellspa, zkoušela masírovat a všechno možný a ve finále jsme stejně skončili na Nurofenu, protože jí to nedovolilo usnout. A já úplně nemám ráda i balginy a tohle, snažím se to vždycky co nejvíc oddalovat. No a tak jsem zkusila, když už jsem to měla doma, dala jsem jí do ručičky Wellspa a říkám, Anabelko, tak si to tady prostě budeš teďko takhle masírovat, ono to tak krásně šumí, tak ona si mazala ty kolem holení kosti, lítka, jo, koukala u toho na pohádku, vůbec to nevnímala, udělala si obě nožičky, já jsem jí to vzala a najednou bylo ticho. Což bylo úplně dobrý znamení, protože já už jsem se jí ani neptala, jestli jí to bolí nebo ne, protože jsem věděla, že se jí ulevilo. Protože vždycky máme, to je vždycky na 2 hodiny pláč a prostě se to pak řeší bohužel tím Nurofenem. A teďko najednou to odeznělo. Tak jsem z toho byla úplně nadšená a říkala jsem si, tak tady to je teda opravdu zázrak pro mě. Takže mám zkušenost i takovouhle doma. A potom jednou Ivča doporučila, že to používala že když měla kašel, takže si s tím jako jezdila takhle po hrudníku a několikrát za den to zopakovala a najednou se jí ten kašel jako změnil v takovej ten hlenovitý a šlo jí najednou odkašlávat.
A já jsem to použila teda u nás doma taky a musím říct, že opravdu teda, až jsem tomu nemohla věřit, jak to zafungovalo. Takže nejenom to, že to umí takovéhle řešit ty estetické věci, ale i takovýhle problémy, co máme všichni. Takže to bylo jedna zkušenost domová. No a jelikož pracuji jako pohybový specialista, pracuji hodně s lidmi, kteří mají nějaký pohybový problémy, tak jsem zařadila i Velspa do práce s klienty, kdy já opravdu, když přijde někdo já nevím, dám příklad, třeba přišla paní s bolestivostí hruškovitého svalu, což je takový sval na zadku, kde vám vystřeluje potom bolest až do nohy a je to hodně nepříjemný, tak musím teda říct, že jako cvičení je pro mě základ, ale my opravdu před tím cvičením připravíme ty svaly a namasíruju vždycky s tím Velspa, opravdu jako projedeme ty místa, připravíme a pak teprve jdeme cvičit. Jo, takže jako je to podle mě super i takhle, když člověk před nějakým, ať už výkonem, nebo ať už je to zdravotní cvičení, si ještě takhle dopomůže. Jo, protože hrozně se mi líbí, že to Velspa vlastně skrz ty mikroproudy, který vydává, i vlastně podpoří tu regeneraci a to je prostě za mě úplně jako the best of. Ono samozřejmě ty mitochondrie, které si dobíjíme i tím pohybem, my tím pohybem vlastně jako nakopneme, ale tady to je ještě taková nadstavba a pro ty lidi je i skvělý, že si to vlastně můžou koupit domů a potom na sobě pracovat i sami doma, no. Takže Velspa je za mě jako jedna z technologií, do které jsem se opravdu zamilovala a budu používat i dál. No. Já ti do toho možná vstoupím, Terý, pak budu ráda, když zas navážeš, jenom mě k tomu napadá, že přesně, jednak člověk si může velmi rychle pomoct doma sám, protože já jsem z Prahy a u nás každá návštěva fyzio nebo masáže stojí 2000 plus. A ať tě bolí za krkem, nebo máš seklý záda, nebo cokoliv. Jednak nemají samozřejmě, chápu, čas okamžitě, protože mají maséři, fyzio, plný diář. Takže tě objednají za pár dní. Takže člověk pár dní je v té bolesti, když to dobře jde, tě objednají za týden, tak seš týden v bolesti. A pak to stojí ty 2000. Jo. Takže tadyhle to člověk může mít doma na nočním stolku a vlastně použít to okamžitě. A opravdu, dokud nevyzkoušíte, tak asi nám neuvěříte, jak moc rychle a úžasně to může pomoct. Ale vy jste schopni být prostě do půl hodiny bez bolesti, když to není samozřejmě zlomená plotínka, jo, teď nebo jako by vychýlená plotínka nebo zlomená kost, ale opravdu je to až zázračný. Člověk ty sám jednak mechanicky těmi výstupky může pomoct jakoby mechanicky to rozmasírovat, a zároveň vlastně díky těm mikroproudům právě urychlí tu regeneraci. Takže proto to používají třeba i profesionálové maséři, fyzioterapeuti, protože si nádherně připraví vlastně to podkoží, kde si to jednak uleví i prstům, že nemusíš tak tlačit vlastníma prstama, a vlastně si pomůžeš tou technologií. A zároveň jakoby rozvolníš ty trigger pointy, spazmy, pošleš tam tu energii a pak samozřejmě tou citlivou rukou a tou zkušeností a tím cvičením člověk dodělá tu hlavní práci. Ale ta příprava a ten následná, jakoby ten finální efekt, ze kterým ten klient odchází, co tak slyším od kolegů, je prostě mnohem ve finále lepší, protože se dostali hloubš a udělali tam tím pádem ještě mnohem víc té práce. No právě to, proč se dostaneme hloubš, tak je na základě té technologie, kdy tady, jak jsi říkala, se střídají ty pulzy, plus minus, se různě střídají a zároveň ty produkty jsou taky napolarizovaný, takže to je něco, co si asi všichni z fyziky pamatujeme, že plus a plus se odpuzuje, minus minus taky, takže v okamžiku, kdy tady na té hlavici prostě je plusový náboj a chytne to nějaký plusový náboj tady z toho, tak to zatlačí prostě do podkoží, kam se prstama nedostaneme. A zase minus, že jo, takže to tady vychytá ty složky minus a zatlačí to do podkoží. Takže já, když někoho masíruju, tak přesně jako Tereska, já nejdřív používám tohle, abych to zapracovala, ty účinné látky do podkoží.
a ono si to tam začne pracovat svým vlastním životem a já už toho člověka v podstatě dodělám pak rukama, jo. Ale zase má to ten hlubší efekt, že se to jakoby násobí, že jdeme trošku hloubš a ještě to doděláme tou klasickou cestou. Zároveň se to samozřejmě prokrví všechno a včera jsem ještě hledala, co jsou to mikroproudy, protože dost lidí, ať už u těch technologií na obličej, nebo i tady u toho se bojí, že je to něco proti přírodě, proti tomu tělu, že tam dáváme něco, co tam nepatří, ale právě ty elektroproudy, to jsou takový mikroproudy, který ani nebolí, jsou bezpečný a simulují v podstatě ty elektrické impulzy, které tam probíhají přirozeně mezi těma našima buňkama a jakoby když si představíte, když skáčete na trampolíně a chytnete ten rytmus té trampolíny, tak prostě si to užíváte s minimem úsilí, že v podstatě najednou lítáte obrovsky vysoko. Takže takhle chápu ty mikroproudy, že oni jenom podpoří ten přirozený tok výměny informací mezi těma buňkama a najednou to tam začne svištět jak pendolino prostě tam a zpátky a začnou se tam dít věci, který jenom to jakoby podpoříme krásně přirozeně. Přesně. A zároveň to nemusí být takhle jenom v masérně, ale právě, že si toho maséra a fyzioterapeuta můžete pořídit domů. To znamená takhle pomoct sobě, manželovi, dětem, komukoliv a není člověk odkázaný jen na tu vnější péči, která samozřejmě ta relaxační masáž to nevymění nic. Ty lidský ruce je to nádherný, já ji taky miluju, ale na takový ty náhlý pomoci a mít to doma, být sobě stačnej, úžasný pomocník. A co ještě možná doplním, my tady pořád ukazujeme tyhle dva produkty. Sérum se používá na ty estetické věci, to znamená na ty vizuální zlepšení kůže, strie, celulita, povyslá kůže a tak dál. Jsou v něm jiný účinný látky než v gelu, který se zase právě používá na to působení, co vidět okem není. To znamená právě ten lymfatický systém, urychlení regenerace, svaly, bolestivosti a tak dál. Proto tady máme dva produkty a v tom balíčku je to vlastně dohromady. Za mě ta investice se vám takhle v rodině vrátí domů za víkend, protože já, když tam vím, kolik z nás to použije a jak často a všechno by mělo být krátých 2000 od toho profesionálního ošetření, tak fakt jako za mě investice úplně skvělá, protože je doma hnedka zpátky. Pomáhá to, mám zkušenost prostě, když začne bolet zub, tak krásně, když se tam dodá energie do toho prostoru, tak se zrychlí regenerace. Pomáhá to na PMS, kdy během jednoho ošetření, během 5 minut, fakt je to úplně zázračný, kdy najednou ta bolest se rozpustí. Když vás začínají bolet záda, to už tady jakoby proběhlo. Já to používám třeba, když chodím k ženám po porodu, tak na rychlé stahování dělohy, nebo rychlý v podstatě na podporu toho rychlejšího stahování, regeneraci dělohy. Takže v podstatě, co vás napadne, tak to vemte do ruky a zkuste to. Teď zrovna jsem na beauty party měla jednu ženu, která je taková trošičku jakoby nevěřící, ale to jsme všichni, že jo? Protože kdo by tomu věřil, že tohle může něco úplně dělat zázračného, když to ještě nevrní, že jo? Nic to jakoby nechrastí, nevibruje. A ona měla několika měsíční problémy se zádama a fakt to jenom tak zkusila, že si to na 5 minut zapla. A pak přišla a říká, Ježišmarja, takhle volný bedra jsem neměla už ani nepamatuju. Takže od téhle ženy mě to obrovsky potěšilo, protože ta by to jen tak neřekla. A ještě, co bych tomu zmínila, někdo má strach, co jako do toho podkoží se jakoby zapracovává, jo? Protože je to takovýhle průzračný gelíček, který vůbec netušíte, co v tom je, že jo? Může to být plný leda z čehos. Tak já vám jenom řeknu, co v tom přibližně je. Je tam toho mraky, takže tady v tom gelíčku, který je na ty bolesti a na takové ty věci v podkoží, tak jsou mořský fenikl, ashwagandha, jsou tam sklidňující bylinky, šišandra čínská, aloe vera, pantenol, pak je to ještě kyselina hyaluronová, protože když máme hydratovaný podkoží, tak ty účinné látky se daleko líp dostávají do podkoží. Má to protizánětlivý účinky, podporuje to fungování kolagenu, elastenu, takže to je na ty bolesti, na ty svaly. A zároveň tohleto sérum, který je na tu estetiku, tak tam jsou tam
mořský červený řasy, zelený čaj, mořský fenikl, květ lotosu, šafránový olej, olej z makadamie a slunečnice, zase pantenol, alantoin, prostě věci, které spevňujou, vyhlazují pokožku, sklidňují, takže nejsou tam žádné chemické látky, abyste se toho báli, co tam prostě do toho podkoží frknete. Firma Nuskin má takovou vizi nebo takový moto vše dobré, nic špatného, takže než cokoliv pustí na trh, tak se velmi dobře plno studiema ujistí, aby to neškodilo, aby to nemělo vedlejší účinky, takže nebojte se. Já Jasně. jsem hodně dopich a taky jsem to zkoumala, takže proto takhle. Super. A jak jsi se zastavila u těch žen? Já to vypíchnu znovu, ty jsi zmiňovala PMS a opravdu tak jsme ženy a já mám s tím taky zkušenosti u žen u menstruačních bolestí, zároveň v nějaké premenopauzní době, kdy taky bolí různě bříško. Vyzkoušejte úžasný pomocník pro ten každoměsíční prostě náš životní cyklus. A současně, co se týká těch bolestí, tak někdy to trvá díl, než to ucítíte, někdy je to okamžitý. Já jsem třeba měla zkušenost u svého muže, až kdybych to neměla ve vlastní rodině, tak bych tomu ani nevěřila. Jeho několik měsíců bolelo rameno, použil 5 minut, okamžitě, co to vyplo, toho to přestalo bolet a dneska už to budou skoro 2 roky a nebolí ho. Takže někdy fakt to tělo, my co potřebujeme? Potřebujeme výživu a energii, to naše tělo, aby dobře fungovalo. Výživu, o tom můžeme udělat někdy nějaký jiný webinář, i když jsme se toho tady dneska dotkli skrze to R na druhou. Ale pak je to ta energie. My jsme celý elektromagnetický bytosti, které jedou na energii. My jsme chodící energie. A jenom nám prostě někde chybí ta energie v tom těle a projevuje se to bolestí, aby nás to na to upozornilo, aby nám to řeklo, hele, halo, tady jsem, tady něco chybí. A vy vlastně jste schopni si tím pomoct. Je to tak, kdyby na vás přiložil ruku léčitel. Prostě on vás neuzdraví tou svojí energií, ale on dodá tomu tělu energii, aby samo zregenerovalo. A to tělo je geniální, ono to umí, jenom prostě už se mu nedostává ty energie a rameno nebo palec u nohy není úplně priorita, dává tu energii hlavně do těch vnitřních orgánů a když prostě naším životním stylem úrazama, čímkoliv jí nemáme dostatečné množství, je tohleto nástroj, proto si tam tu energii lokálně doplnit a pomoct tomu tělu samo zregenerovat. Měla jsem taky klientku, která po kopnutí koněm měla nalomený žebro, takže jsem jí to taky půjčila, ať si to tam prostě masíruje, dodává si tu energii, zrychluje tu regeneraci a ona, protože ležela, nemohla nic, tak si to dělala fakt intenzivně několikrát denně a za 2 dny mě volala, že už to místo vůbec jakoby nesnese ten přístroj, že jí to až jakoby pálí nebo píchá i přesto, že to nic nedělá. Tak jsme se shodli na tom, že v podstatě ty energie už do toho prostoru, do toho místa je pravděpodobně hodně, tak jsem říkala, hele, tak zkus z jiné části těla, ono to tam prostě dotyče, ta energie nám tam proudí, tak jsem říkala, tak zkus na stehnách, prostě si dělat hezky stehna, než vylezeš z postele a budeš úplně zdravá, tak budeš mít ještě krásné nohy, takže někdy v tom místě už je to moc, tak jsme na to šli prostě kousíček vedle a moc si to chválila, no. Přesně. A zároveň bych řekla důležitá věc používat, až když je třeba ta rána zavřená, pokud by se týkalo jizev, určitě ne do otevřený nějaký rány, ale přesně, když máte ránu tady, můžete používat někde bokem. To znamená nedotýkat se té rány, aby se nedošlo k nějaký infekci, ale ta energie přesně tak, ona se samozřejmě rozptýlí a rozmístí, takže někde v místnosti používat a už úplně od začátku můžete podpořit to hojení. Pro ještě takový jeden zajímavá poznámka, zmiňuji ráda, už jsem dostala pár zpětných vazeb od klientek, že to používají i na omlazování intimních partií, takže možná na závěr taková tečka, že opravdu buďte kreativní, používejte na cokoliv, může to být i nádherná předehla s partnerem, navzájem si tu péči podskytnout a je to prostě to, co můžete mít doma u ruky a vedle postele nočním stolku. Ty gely se nemusí smívat, ty zůstávají na těle, takže nemusíte potom běžet někde do sprcháče a omývat to, prostě přikryjete se peřinou nebo dokoukáte seriál na Netflixu a jdete spát. Nebo já to mívám ráda u počítače, u telefonu, když telefonuju s někým a nikdo mě nevidí, tak si třeba ošetřuju svoje koleno, kde mě chybí přední vaz, jsem nedávno zjistila. Přitom normálně sportuji a využívám to koleno tak, jak běžný člověk, protože právě se mu snažím dát něco navíc, aby mělo jak to zvládnout a utáhnout. No. Teresko, teď jsme tě hodně přepovídali, nemáš k tomu ještě cokoliv tě napadlo v mezičase a jinak myslím, že už jsme tady toho napovídali hodně, ale kdybys chtěla doplnit, tak budeme moc rádi. No já bych jenom řekla, že nevím, jestli to padlo, ale pro jako hodně aktivní sportovce
Je to i super, protože jak jste zmínili, tak tady máme i fitko, tak je to i super na urychlení regenerace. A jako po náročném tréninku to urychlí regeneraci, řekla bych jako klidně o den, o dva. A pro některé ty lidi, kteří opravdu do toho šlapou, je to taky super doplněk k tomu jejich sportovnímu životnímu stylu, ale jinak jste byli úplně jako vyčerpávající. A je to technologie, která v podstatě se vejde do tašky, ať už člověk jede na dovolenou, já jsem se byla potápět s delfínama, takže taky, jak člověk pořád šnorkluje, má hlavu takhle, nebo prostě nohy byly unavený, takže do baťohu, na túry, prostě všude se to vejde, nemusí se to nabíjet nějak extra každý den, vydrží to dlouho, takže takový pomocníček kamkoliv na cesty, na doma, je to masér, lymfoterapeut, fyzioterapeut, léčitel, prostě cokoliv, jakou nálepku si zrovna na to dáte a potřebujete si s tím udělat, tak nikdy neprohloupíte, no. Přesně. A takhle vypadá krásně nově zavalený, nádherný i dáreček třeba. Tak jo, dámy, já myslím, že jsme se tady pokusili podat všechny informace, které jsme byli schopni. Já vám moc děkuju, že jsme se tady takhle potkali. Zdravím i každého, kdo si nás bude poslouchat ze záznamu. Mě mezi čase psalo pár žen, že se nemůžou připojit, že jim ten link zlobil, takže asi pošleme když tak linky ze záznamu. Užijte si to i s náma potom následně a ještě jednou připomínám, ta akce je 15. až 17. července. Jenom do vyprodání zásob. Já už jsem zažila všechny varianty, že bylo vyprodáno za 2 hodiny, za půl dne, druhý den. Prostě nečekejte na to. My na tu slevu na Velspa čekáme všichni skoro 2 roky. A troufám si tvrdit, že to bude rychlý. Takže určitě objednávejte buď sami ze svých vlastních e-shopů, kde máte svoji krásnou VIP cenu, nebo napište Sofii, Tereste nebo mě, kdokoliv vás sem na ten webinář pozval, spojte se s náma. Budeme dělat určitě i hromadnou objednávku. No a pak už jenom s náma jeďte na vlně nadšení z Velspa a ostatních produktů, protože kdo je vyzkouší, tak si je prostě zamiluje. Tak Mějte se krásně, Sofie, jestli se s náma ještě chceš taky rozloučit. A užívejte. A zase někdy příště na viděnou. Ano, a Teresko, moc děkujeme taky. Mějte se všichni hezky, Děkuju. Sofie, ahoj, díky. Zdravíme. Pa, pa.